Dříve, jestli si pamatujete, byl přeškrtnutý klas na obalech. Tak nyní už to není povinnost. No, díky kontaminacím můžete najít lepek v bezlepkových potravinách. Takže pokud byste ty příznaky ignoroval, tak budete mít špatné trávení a stejně vás to jednou dožene a k tomu lékaři si dojdete. Dobrý den, vážení diváci. Já vás vítám u dalšího dílu výživného podcastu, který vzniká pod záštitou české firmy Semix Pluso. Mé jméno je Petr Vavrečka a podcastem vás budu provázet. V dnešním díle si budeme povídat s nutriční terapeutkou o lepku. Proto zde opět vítám nutriční terapeutku firmy Semix Pluso, slečnu Zuzanu Melicharovou. Dobrý den. Dobrý den, já vás vítám. No a hned přejdeme k první otázce. Zuzko, vy jste se nám představila minule, řekla jste nám něco o práci nutriční terapeutky, ale co jste nám neprozradila? Mimo práci v nemocnici tak vykonávám třeba i přednáškovou činnost. Právě pro firmu Semix přednášíme pro nemocnice, ale i třeba pro právě bezlepkové pacienty. Zuzko, dnešní téma je lepek. Můžete nám laikům vysvětlit, co to je lepek? Lepek je bílkovina v obilovinách, například v pšenici, žitu, ječmeni. A právě díky lepku je pečivo takové nadýchanější, pružnější, elastičtější. A lépe chutná. A lépe chutná. Jak se liší lepek v jednotlivých druzích obilovin? Liší se tam podle podjednotek bílkovinových. Třeba v pšenici máme gliadin a glutenin, což je právě nejelastičtější lepek. A tam je velký problém v šlechtění pšenice. Nyní máme tak moc vyšlechtěnou pšenici, že lidé mají vyšší citlivost na její lepek. V dřívějších dobách byly klasické odrůdy, jako jednozrnka, špalda, dvouzrnka. Tam nebyl ten gliadin tolik obsažený, takže ty lidé na to neměli takovou citlivost. Poté máme žito, tam je bílkovinová podjednotka sekalín, tam je to pečivo takové hutnější, pořád je to takový pevnější, hutnější, když si představíte vlastně žitné pečivo, tak není tak nadýchané jako to pšeničné. Potom máme ječmen, tak tam je bílkovinová podjednotka hordein. To už nemá tak pevné vazby, jako u toho pšeničného lepku, ale pořád celiakům vadí, pokud striktně dodržují bezlepkovou dietu. A jako poslední máme oves. Tam je podjednotka bílkovinová avenin. Ten je velmi podobný pšeničné bílkovině, ale celiakům většinou nevadí. To znamená, pokud potravina není z obilovin, tak v ní lepek nenajdu? Neměl byste najít. Ale Co to znamená? No, díky kontaminacím můžete najít i lepek v bezlepkových potravinách. Tam je důležité dávat pozor na tu kontaminaci. Ve spojitosti s lepkem známe pojem celiakie. Můžete nám vysvětlit, jaký je rozdíl mezi celiakií, alergií na lepek a intolerancí na lepek? Určitě. Začnu tou celiakií, to je taková nejrozšířenější a nejznámější. Je to vlastně autoimunitní genetické onemocnění. Čili vrozené? Přesně tak. Jestli by se u vás v rodině vyskytl někdo, kdo má celiakii, tak je dobré, abyste si zašel na testy a zjistili si právě tu genetickou predispozici nemáte také. Tam je důležité dodržovat tu bezlepkovou dietu opravdu striktně a celoživotně. Potom máme tu intoleranci na lepek. Ano. To není geneticky a není to ani autoimunitní onemocnění. Je to vlastně jenom máme nějakou jako lehkou přecitlivělost na ten lepek, ale nějaké malé množství je třeba dobře snášeno. Nemusíme úplně striktně dodržovat bezlepkovou dietu. A potom máme tu alergii na lepek. Ano. A tam už je to vlastně jako klasická alergie. Tam máme přímo alergii na pšeničný lepek. Tam už můžeme třeba žito nebo ječmen, ale vyloženě nemůžeme pšeničnou bílkovinou ten gliadin a glutenin. Dobře, tedy pokud netrpím celiakií, jak zjistím, že mám intoleranci nebo alergii na lepek? Nějaké příznaky? Je jich strašně moc, ale takový ty klasický, tam jsou trávicí obtíže, průjmy, zácpy, bolesti břicha, únava, může tam být i nějaké nespecifické hubnutí, ale i nějaké poruchy imunity, špatné hojení rán. Je toho opravdu dost, takže je důležité, pokud už máme nějaký problém po požití lepku, okamžitě zajít k lékaři. Kdybych nechtěl vyhledat lékaře, hrozí mi nějaké rizika, když budu tyhle signály nevěnovat jim pozornost, budu je ignorovat?
No záleží, pokud byste měl celiakii, tak tam to je opravdu velice závažné, pokud nedodržujete tu bezlepkovou stravu. Takže pokud byste ty příznaky ignoroval, tak tam budete mít špatné trávení, špatnou imunitu a stejně vás to jednou dožene a k tomu lékaři si dojdete. Rozumím. Pokud je tam ta intolerance, tak tam postačí právě, když třeba trošku omezí ty lidi lepek, některým lidem nevadí třeba v menší míře, takže tam nevadí třeba kontaminace s lepkem, což u té celiakie už vadí. Takže tam asi byste si úplně neuškodil, ale zároveň je vždycky lepší vědět, na čem jsme a zajít si opravdu k odborníkovi. A u té alergie, tam je to jako u všech alergií, tam to může být až životohrožující. Řekněme, že si myslím, že jsem úplně zdravý, nemám ani celiakii, ani alergii, ani intoleranci na lepek. Měl bych si i tak dávat pozor na množství příjmu lepku? Pokud nemáte žádné příznaky a nemáte žádný problém s lepkem a v rodině se celiakie nevyskytuje, tak určitě není důvod se lepku obávat. Můžete ho jíst v podstatě v neomezeném množství. Akorát je důležité si tam dávat pozor, pokud jíte jenom pšeničné pečivo bez není tam jako celozrnná mouka, tak právě to ztrácí i to, že nemá to pečivo vlákninu, minerální látky, vitamíny, takže v podstatě je pro vás nevýživné. Tam je ten problém. Ne úplně v lepku, ale právě v těch mikronutrientech. Tedy i tak bych si měl jako hlídat, co jím a zda obsahuje ta potravina lepek nebo ne. Rozumím tomu správně? Určitě. Když bych náhodou ten lepek chtěl úplně vyloučit, přičemž jsem zdravý, je to pro mě nějaké riziko? Není. Já bych řekla, že není. Vypěstovat celiakii si určitě nemůžete, takže není problém jako se toho obávat, ale zase, pokud vyřadíte a začnete zařazovat jenom bezlepkové potraviny, i když musím říct, že ten sortiment už je opravdu široký, tak přece jenom se ochudíte o dost dobrých věcí, si myslím. Zuzko, můžete mě poradit, když si chci hlídat příjem lepku, tak jaké informace mám hledat například na potravinách? Na potravinách je to vždycky uvedeno na obalu, nebo by mělo být. A dříve, jestli si pamatujete, byl přeškrtnutý klas na obalech. Ano. Tak nyní už to není povinnost. Nemusí to tam výrobci uvádět, ale můžou. Je to možnost. Přesně tak. Ale když jdete do obchodu, tak vždycky, když zavítáte do sekce bezlepkové potraviny, tak tam je velký sortiment, tam spoustu potravin. Takže tam bych se nebála nakupovat. Ale když potravina obsahuje lepek, tak to tam ten výrobce musí uvést? No, musí tam být vyznačen alergen. Takže rozumím. Ano, musí. Musí tam být vyznačen alergen, anebo je tam třeba obsahuje stopy lepku. Dobře, to znamená, když mám celiakii a opravdu se lepku musím vyhnout, tak to na tom obalu, tu informaci mám mít, najdu ji. Přesně tak, měl byste ji tam vždycky najít. Super. Zuzko, vy pracujete jako nutriční terapeutka pro firmu Semix Pluso. Jak Semix přistupuje k bezlepkové výrobě? Firma Semix bezlepkové výrobě přistupuje opravdu zodpovědně. My už začínáme vlastně pěstováním našeho bezlepkového ovsa ve speciálním režimu. My ho teda nepěstujeme, pěstují ho pro nás zemědělci, ale my tam jezdíme na různé audity a opravdu hlídáme, aby to osivo bylo bezlepkové. Dál děláme různé kontroly u nás v laboratoři, stěry na alergeny a samozřejmě jde o to, že ta naše výroba musí být oddělená od normální výroby. Takže to my splňujeme. My máme oddělenou bezlepkovou výrobu přímo na bezlepkové potraviny a samozřejmě máme taky poté čištění osiva. Probíhají třeba nějaké testy, jestli se náhodou výrobek nekontaminuje? Každá šarže musí být testovaná a jde do oběhu, až když máme opravdu 100% ověřeno, že je bezlepková. To znamená, když mám celiakii, tak se nemusím obávat, že v obchodě najdu výrobek, který obsahuje lepek, protože ho testujete. Od nás určitě ne. Dobře. Zuzko, jsou nějaké výrobky z produkce Semixu, které mi doporučíte, když mám bezlepkovou dietu? Jak jsem říkala, tak my se opravdu zaměřujeme hlavně na bezlepkový naklíčený oves. Takže u nás ho pak přidáváme do většiny produktů. Jako k svačinkám bych vám nabídla naše minimisli tyčinky, ať už slané nebo sladké, nebo potom z toho ovsa děláme takový fermentovaný produkt, jmenuje se to ovsánek.
Ten je výborný třeba taky na svačinku, na snídani. Ale poté máme i třeba naklíčené luštěniny, cizrnu, hrách, čočku, které taky neobsahují přirozeně lepek. A mimo to ještě klíčíme například pohanku, která obsahuje rutin, to je skvělé na pružnost cév. Takže i když mi oves nechutná, tak si najdu nějaký výrobek, který oves neobsahuje. Přesně tak. Víc jich najdete s tím ovsem, ale i bez toho ovse se u nás něco najde. Výborně. Zuzko, je vidět, že téma lepku je opět velmi obsáhlé a můžeme si o něm povídat dlouho. Možná se k němu v některých z příštích podcastů vrátíme, ale já vám pro dnešek děkuju velmi za podnětné povídání. Já děkuji za pozvání.